Jmenuji se Kamil Vitkoš-Knach a pracuji pro Institut dřeva v Polsku. Arboristikou se zabývám poslední 12 let. Nejstarším stromem v Polsku je pravděpodobně tys v Henrykově. Před několika lety strom začal intenzivně prosychat. Čímž mám na mysli, že z týdne na týden ztrácel jahlice. A bylo neuvěřitelné vidět, jak rychle ten vitalitní ústup probíhá. Takže první, co proběhlo, byly konzultace vědců z celého Polska, kteří dělali rozbory jehlic a zkoumali, co se stalo. Proběhl i půdní rozbor a tak dále. Byla celá řada nápadů, jak tisu pomoct. Byl návrh tis pohnojit, navrhovali se i další postupy. Naštěstí byl do situace přizván i Jiří Stolarčík, kterému místní samospráva důvěřovala. A pověřili ho jako osobu zodpovědnou za provedení ošetření. A nápad, který motivoval všechno, co se poté odehrálo, byl skvělý. Položil si otázku, co stromu chybí, a začal se základními substancemi, s vodou a světlem. Zjistil, že pod kořenovým systémem v podstatě chybí půda v důsledku činnosti krtků a dalších půdních živočichů. Takže kolem stromu, mimo dosah kořenového systému, byl vytvořený příkop a do oblasti kořenového systému natlačili substrát. Druhým problémem bylo, že na jaře hladina spodní vody začínala 15 cm pod půdním povrchem, zatímco v létě zde bylo úplné sucho. Důvodem bylo, že blízký potok a původní systém odvodnění byl znefunkčněný. Strom byl současně vystavený plnému slunečnímu náporu. Za tímto účelem byla instalovaná čerpadla, která tu přebytečnou vodu odváděla do odvodňovacího systému. A pro vypořádání se přímé expozici slunci bylo vztyčené lešení, protože strom neměl dostatek vody na to, aby se sám ochladil. Zavlažovací systém byl dvojího typu. Jednak závlaha půdy a jednak umělá mlha, která zavlažovala celou korunu. Velmi brzy poté, co bylo vztyčené lešení a vyrovnaná půdní zásoba vody, strom se začal zotovovat. A bylo neuvěřitelné tenhle proces sledovat. Strom nepotřeboval hnojení, ale základní substance, vodu a světlo. It had everything else, just water and sunlight.